Takže ahoj, já vás tady dneska vítám u našeho druhého videa. Tentokrát jsem se rozhodla pro vás natočit, co jsem přečetla v měsíci únoru. Za měsíc únor vám později s Johánkou ještě představíme celkem 10 knížek. Z toho 3 knížky jsou dětské a 7 knížek dospěláckých. Tak se na to rovnou vrhneme. První knížka, kterou jsem v únoru přečetla, jsou Jara a podzimy, 9 básníků ze staré Číny. Tohle byla takzvaná moje kabelková knížka. Pokaždé, když někam jdu, tak v kabelce si nosím alespoň jednu útlejší knížku, kterou potom můžu v prodlevách číst, třeba na poště, když čekáte ve frontě, v dopravní zácpě a tak podobně. Tentokrát jsem teda zvolila sbírku poezie, ale musím říct, že mě nějak extra nenadchla. Problém je asi v tom, že na mě, jakožto velice optimistického člověka, tam bylo až moc smutku, slzí, bolesti, odloučení. Nevím, ta knížka mě až tak nezaujala. Co se týče hodnocení, já se budu koukat takhle trošičku dolů, tak na ČBčku má tahle knížka 60%, četli ji 4 uživatelé, což tedy není až tak nějak extra, a za mě dostala 2 hvězdičky z 5. Možná proto, že byla na mě až moc pesimistická. Druhá knížka, kterou jsem v únoru přečetla, je Kabinet milostných dopisů od Alison Richman. Je to knížka, která se odehrává v roce 1943 v Itálii a hlavní představitelkou je Elodie, což je studentka na konzervatoři, konkrétně violončelistka. Musím říct, že knížka mě skutečně nadchnula. Dokonce jsem ji hodnotila 5 hvězdičkami z 5. Je krásná, je v ní romantika, je v ní napětí, a na druhou stranu to není takový ten prvoplánový románek, který se někdy odehrává v podobných knihách. Ta knížka se mi líbila i z toho důvodu, že samotná autorka na konci, na závěru vlastně, popisuje, jak dlouho knížku připravovala, kde všude získávala informace a přijde mi teda velice i autentická. Knížku tedy doporučuji, dostala jsem ji jako recenzní výtisk od ČBčka, tímto teda děkuji. A jak jsem říkala, 5 hvězdiček z 5, 76% má na ČBčku. 4 uživatelé četli a navíc 12krát je v seznamu Chci si přečíst. A těm, kdo si jich chtějí přečíst, tak ji rozhodně velice, velice doporučuji. Krásná knížka, krásná záležitost. Osobně jsem se rozhodla, že si přečtu i Ztracenou manželku od stejné autorky. Třetí knížka, kterou jsem přečetla v únoru. Řekla jsem si, že si dám trošku jakoby takový vzdělávací měsíc a že si trošku rozšířím obzory, třeba o poezii. A tak jsem si vybrala Jaroslava Seiferta, je to útlounká knížka, ale vybrala jsem si ji hlavně podle názvu, jmenuje se Vějíř Boženy Němcové. Já myslím, že je pochopitelné, proč zrovna já jsem si vybrala Vějíř Boženy Němcové. Co říct, no. Oproti té první sbírce básní se mi tahle líbila trošičku víc. Byla více, nechci říct akčnější, ale víc pochopitelná. I když tam také bylo hodně slzí, hodně zármutku, tak přesto to, co já na ní kladně hodnotím, je to, že se aspoň rýmovala. Mě prostě v té poezii nedostatek toho verše nebo toho rýmu mě tam prostě chybí. A tady u Jaroslava Seiferta můžu říct, že aspoň, když už ten námět nebyl moc veselý, tak aspoň ten rým tam nepostrádal takový ten smysl. Knížečku jsem hodnotila 3 hvězdičkami z 5. Dohromady má 58% na ČBčku, 19krát je v přečtených a myslím, že jenom 2krát v seznamu Chci si přečíst. Myslím si, že pokud si chcete přečíst vlastně něco od nobelisty za prvé a za druhé něco třeba k maturitě, myslím si, že rozsahem se tohle dá přelouskat. Takže Jaroslav Seifert. Další knížku, kterou jsem v únoru přečetla, je Hra s vonným dýmem. Je to v pořadí už 16. díl od Laury Rowlandové a je to historická detektivka ze 17. století z Japonska. Já mám tuhle tu sérii strašně moc ráda, četla jsem ji od prvního dílu, ačkoliv si myslím, že to není úplně nutné. Dá se to číst i zvlášť, i jednotlivě. Problém je, když to chcete přečíst celé, tak byste to měli číst po pořadě, už kvůli tomu, že třeba v prvním díle je Sano ještě svobodný, zatímco teď už má 2 děti.
Což je ale asi pochopitelné, no. Co říct k tomuto románu? Trošku se mi nelíbí to, že na začátku každého dílu autorka tvrdí, že tentokrát je to skutečně Sanův nejtěžší úkol. Říká to pokaždé, takže už je to pro mě trošičku klišé. Hlavním hrdinou je teda, jak už jsem řekla, Sano, je to vyšetřovatel, v současné době dokonce i japonský komoří, který má vždy na starosti nějaký zapeklitý případ. Tentokrát se ten případ týká zemětřesení, které postihlo Japonsko na začátku 17. století, a zároveň tajemná vražda, která se během toho zemětřesení udála. Samozřejmě to stěžuje pátrání, poněvadž spousta lidí zemřelo během zemětřesení, spousta lidí se ztratilo, dosud jsou nezvěstní, ale samozřejmě nebyl by to Sano, aby na všechno se nepřišel. Takže knížku jsem nakonec hodnotila 4 hvězdami z 5. Na ČBčku má dohromady 90%, četlo jí 5 lidí, ale 11krát je v seznamu, chci si přečíst. Určitě, pokud neznáte Rowlandovou, doporučuji, abyste se na ní podívali, a začít můžete buď touto knížkou, ale pokud chcete celou sérii, tak první díl se jmenuje Shinju. Takže další knížku, kterou jsem přečetla v únoru, nemám tady fyzicky u sebe, je to nejnovější Vlastimil Vondruška a jeho mrtvý posel, půjčila jsem jí kolegyni z práce. Ti, kdo znají Vlastimila Vondrušku, zajisté ví, že jeho styl je velice čtivý, dynamický, je takový vtahující do děje, ačkoliv jsou tací, kteří ho osočují z toho, že není historicky autentický. Není, dobrá, není. Má tam drobné odchylky, myslím si, že se to dá přehlídnout ve chvíli, kdy tuto knížku a tuto literaturu všeobecně budete brát jako Oldřichovou. Není to samozřejmě učebnice dějepisu, takhle by se k němu přistupovat nemělo, na druhou stranu bych ho až tak nezatracovala. O čem je tedy tato knížka? Mrtvý posel vlastně vypráví o Jiřím Adamu z Dobronína, který vyšetřuje další vraždu. Tentokrát se jedná o to, že ho pozoruje nějaký záhadný zrzavec, oni mu tak teda říkají, to já se mu neposmívám. No a nakonec, když po něm pátrají, tak on jim znenadání padne mrtvý do náruče, což je samo o sobě dost divné. A teď se začínají rozplétat různé ty intriky a kdo s kým, co a jak. No, typický Vondruška. Myslím si, že knížka je velice čtivá, hezká, já ji doporučuji. 4 hvězdičky z 5 dávám já. Na ČBčku má 85%, přečteno jí má 5 lidí a 4 v seznamu chci si přečíst. Předposlední knížka, kterou bych vám chtěla představit, je pro mě docela oříšek. Je to Země alkoholu od Mojena. Tohle je vlastně můj recenzní výtisk z Megaknih, velice vám za něj děkuji. Vybrala jsem si ho sama, takže veškeré své negativní zážitky, které vám s ním teď řeknu, za ty si skutečně můžu sama, no, nedá se nic dělat. Já, když jsem si přečetla tu anotaci, tak mě to docela zaujalo. Píše se v ní, že se dostaneme do Číny v 90. letech, vlastně už minulého století, která zažívá konečně nějak vzrůstající politickou, ale hlavně i ekonomickou tendenci. A v té chvíli se v drobném městečku, které se jmenuje Kořálnice, začínají odehrávat hrůzné vraždy malých dětí, které se potom konzumují. Přišlo mi to, že by to nemuselo být špatný už z hlediska toho, že k Číně, k Japonsku mám blízký vztah. A Mojen je ještě k tomu nositel Nobelovy ceny. Získali roku 2012, a tak jsem si řekla, jo, to by mohlo být, asi to bude napínavý. Napínavý to není. Kdybych to měla říct tak, abych tu knížku úplně nestrhala a nezavrhla. Je to hodně imaginativní, hodně poetické možná, ale tak jako vulgárně poetické. Tak já jsem s touhle knížkou měla skutečně veliký problém a musím říct, že to byla asi nejhorší knížka, kterou jsem v posledních dnech četla. No, co v posledních dnech, možná v posledních měsících a v posledních letech. Na tom přebalu vzadu, vždycky, když vám píšou nějaké informace o autorovi, tak je napsáno, že jeho styl je nazýván halucinační realismus. A to je asi to, co skutečně tu knížku vystihuje. Pro mě to byla jedna velká halus. Nejenom, že tam jsou 3 dějové linie, která se vám neustále mění,
První je tam samotný ten román Země alkoholu, který vypráví teda o tom, co jsem vám říkala, o tom pojídání dětí, ačkoliv taky takovým úplně atypickým stylem. Pak je tam korespondence mezi samotným Moyenem a jistým panem Nálivkou, kterého neustále zve k sobě do kořálnic na nějaké slavnosti alkoholové. A potom jsou tam ještě povídky, které ten pan Nálivka Moyenovi posílá. Vzhledem k tomu, že na ČVčku jsem jediná, která tuhle knížku četla, ačkoliv myslím si, ano, šestkrát je v seznamu, chci si přečíst, tak jsem se odtamtud nedostala k nějakým vyjádřením. Na druhou stranu jsem našla jediný názor na internetu na tuto knížku mezi českými čtenáři. Musím říct, že ani tomu se to nelíbilo. A myslím, že to označili jako jednu velkou snůšku nesmyslů. Já se s tím bohužel ztotožňuji. Mně se ta knížka vážně nelíbila, nepasovala mi do sebe, je zvláštní. Nevím, za mě já dávám jednu hvězdičku a to jenom kvůli tomu, že teda dobrá, na konci tam nějaká ta pointa byla, ale ten styl mě vůbec neseděl. Jedna hvězdička z pěti. Poslední knížka, kterou vám chci představit, ukazovala jsem vám ji už v minulém, ale ve svém osobním videu. Je to Juice od Rosemary Ferguson. Je to vlastně recenzní výtisk, který jsem dostala od Knihcentra. Tuhle tu knížku jsem si vybrala i zejména kvůli tomu, že bude nadcházet jaro a většinou na jaře si lidi tak řeknou, ano, teď se svým životem něco udělám, trošku se ozdravím, třeba i zhubnu. A proto jsem si řekla, že není na škodu přečíst si i nějakou takovou to vzdělávací literaturu. Rosemary Ferguson je vlastně bývalá modelka, která je v současné době majitelkou nějaké nutriční firmy a poskytuje poradenství z tohoto hlediska. A i v tomto případě se vám dostane vlastně 100 osvěžujících receptů na různé zeleninové a ovocné šťávy. Mně se ta knížka moc líbila i z toho důvodu, že mě přivedla na takový ten návod, že nejenom ovocná šťáva je šťáva. Nevím, jestli to úplně dobře chápete, ale já jsem si nikdy nemyslela, že třeba z řapíkatého celeru se dá udělat šťáva. Dá. Já jsem vlastně několik těch šťáv od ní ochutnala, zkusila jsem si vytvořit ty džusy, některé mě oslovily víc, některé mě oslovily méně. Já zase můžu tedy říct, že asi řepná šťáva pro mě není úplně to pravé ořechové, ale každému chutná něco jiného. Tady v té knížce je v podstatě několik kategorií džusů. Jsou na prozdraví, na energii, na povzbuzení v případě, že chcete se detoxikovat, anebo že máte nějaký hubnoucí plán, anebo chcete každodenně si dát ráno nějakou skleničku zdraví. Proto všechno je určena tahle ta knížka a myslím si, že se velice povedla. Mně se tato knížka teda velice líbila, líbila se mi i z toho hlediska, že vlastně není celoilustrovaná, nebo nejsou tam všude jenom fotografie. Většinou to vypadá tak, že máte na dvou stránku fotografii, takhle třeba. U každé máte teda čísílko a konkrétní recept, ale jinak se dočtete vlastně nejenom složení toho daného džusu, ale i co, která ta ingredience v sobě obsahuje a na co působí. Za mě tedy doporučuji, dávám 4 hvězdičky z 5. Na ČBčku jsem opět jediná, která tuto knížku četla, ale je to novinka. Takže vám ji tímto doporučuji a doufám, že se vám také bude líbit. Tentokrát tady přišla moje malá pomocnice a přijde vám představit svoje knížky, které v únoru přečetla. Jsou to 3 knížky a my vám je postupně ukážeme. Nemusíš mávat. První knížku, kterou Johanka přečetla v únoru, je... Tady. Je to Král drozdí brada. O čem pak byla, Johanko? Měli svatbu. Měli až na konci teda. Jo, to jo. A když ta Johanka... Bylo to o té pyšné princezně, která se jmenovala? Johanka. Johanka, ano, proto se nám to hodně líbilo. A ta odmítala veškeré nápadníky, viď? Jo. Tak druhou knížku, kterou jsme v únoru přečetli? Je tady ta Roňa, loupežníka. Roňa, dcera loupežníka. Je to vlastně další knížka od Astrid Lindgrenové, což je naše velká oblíbenkyně po dětech Larbinu. O čem pak to bylo?
Jak Bilk spadl do té tlamy, Loňa ho zachránila. Usmizoval se, Billy blatla sestla. Ulvili lososa, zly spolu. Potom zmizel vlátit do hladu. A potom se ty dvě znepřátelené loupežnické tlupy spřátelili. Spřátelili, teda jsem ani sama nečekala, že nám to Johanka takhle shrne krásně. Tak, co bychom o té letničce ještě řekli? Já myslím, že je velice známá, na ČBčku jí má 335 lidí v přečtených. Mm-hmm. Dokonce má 90% hodnocení. Jo. Což si myslíme, že je moc hezké, že ano? Jo. Knížka se nám moc líbí, většinou má pozitivní ohlasy, ale četla jsem i jeden takový polonegativní a musím se s ním ztotožnit. Dokonce jistý pán na ČBčku psal, že knížka je dosti antivýchovná. Ono je to na jednu stranu pravda, poněvadž mě, co se na ní osobně nelíbilo, bylo, že Roňa svoji maminku a tatínka oslovovala jménem. Ona jim neříkala mami nebo tati, ona jim říkala, jak se jmenovali ty její rodiče? Loviso a Matisy. Uh-huh. Lovisa a Matis. A potom samozřejmě i to, že vám dítě jen tak jako odejde do lesa a vy ho necháte, no. To je asi na zvážení. Tak, já myslím, že knížce jsme dali 4 hvězdičky z 5. Jo? Jo. Jo? A určitě vám ji všem doporučujeme. A poslední knížka je Robinson. Jak se utopil, vyspěl na břeh, vynosil všechny kousek větší z té lodi, která se mu potopovala pod hladinu. Ten papoužek utalý jim ukazoval prstínek. Byly tam taky kočky, které je chtěly napadnout, sníst a napadnout. Hmm. A je to vlastně taková dobrodružná knížka pro děti. A tenhle ten Robinson Crusoe si postavil dům na větvi. Ano, to by se vám taky líbilo, vy. Dům na stromě. Jo. Takže tahle ta knížka, dostali jsme ji jako recenzní výtisk od ČBčka, moc jim za to děkujeme. A je to vlastně takový lehce klasický příběh o Robinsonovi s troskotavším na ostrově, ale tentokrát se tam setkává se spoustou zvířátek. Knížka je hezky ilustrovaná. Vykuk. A my jsme se vlastně díky této knížce dozvěděli, že je to vlastně... Takhle je to konec. Že je to vlastně i filmová adaptace. To, co se nám... to, co se mně osobně trošičku nelíbilo na té knížce, ale s tím asi autor nic neudělá, nebo autor překladatel nic neudělá. Já nemám ráda takové ty americké názvy moc, takže... Rouzích, já si myslím, že by to mohla být klidně Růženka. Ale to je skutečně jenom moje subjektivní hodnocení. Tuhle knížku, nejenom, že jsme ji asi četli jako první, ale myslím si, že jsem ji na ČBčku ještě ani nenašla, takže stejně jako Krále z rozdího bradu, toho jsme taky nenašli v databázi, takže já až vlastně dotočím, tak se pokusím je do databáze uložit, abyste se na ČBčku na ně mohli podívat. Robinsonovi jsme dali 4 hvězdičky z 5 a pokud budete mít chuť, určitě si ho přečtěte, taky je to taková malá jednohubka. Takže my vám moc děkujeme, že jste se na naše video podívali. Pokud se vám líbilo, určitě nám zanechte komentář. Můžete určitě nejenom sdílet, ale tentokrát i odebírat kanál. Budeme rádi, když s námi vlastně podiskutujete, podíváte se i na stránky čbdb.cz. Máme tam na fóru založený speciální diskuzní pořad. Vypláváme prostě. No a co víc? Doufám, že se vám líbilo a že se s námi opět brzy setkáte. Tak, pa pa!